Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí s Davidem Burešem. Dnes, v říjnu 2021, si budeme povídat o aktuálním stavu na trhu investičních nemovitostí. Davide, pojďme do toho. A co se nám máme za sebou velmi turbulentní, už ani ne rok, ale rok a půl, nebo roka tři skoro čtvrtě, dva roky. Skoro dva roky života s covidem a se vším tím, co ho provázelo. Jaký je tady aktuální stav a poslední vývoj na trhu investičních nemovitostí? Velmi rostoucí z pohledu hodnoty. A to musím říct, že tak dynamicky rostoucí, co jsme tady v podstatě ještě neměli. Aktuální růst už probíhá od nějakého podzimu 2014 a řekl bych, že poslední dva roky byly úplně turbo. To znamená, že ten trh opravdu roste. Roste z několika důvodů, k tomu se za chvilinku dostaneme, ale je dobrý nebo důležitý vědět, že ten trh roste. A pokud si vezmu, že třeba mezi roky 2010 po finanční krizi až 2014, v podstatě ten trh byl takový plochý, tam byl roční nárůst mezi kolem 1% na bytech v Praze, bavíme se o bytech v Praze, tak se mě některý lidi ptají, no ale v tom dlouhém období to asi nebude tak zajímavý. A já mám teď úplně čerstvý údaje ze statistického úřadu, kde mám celkovou dobu 21 let. A za těch 21 let, v tuhle chvíli podle statistického úřadu, kde jsou i domy, kde jsou i nemovitosti, které nejsou typicky investiční, tak přesto je celkově ten nárůst 350%. Jinými slovy, pokud ty by si před těma 21 lety, řekněme v roce 2000, koupila nemovitost za 1,5 milionu, tak dneska má hodnotu 5,2. A to jsou přesně ty byty, které dneska nakupujeme. A já jeden z těch bytů jsem kupoval svých prvních v roce 99, takže můžu i dosvědčit, že tohle opravdu platí. Já jsem ho teda koupil za 1,3. Ale v ten moment se podívej na to, že pokud si tehdy takovou nemovitost koupila, tak ti stačilo asi nějakých 225 tisíc, tehdy byly 80% úvěry. A za 225 tisíc ty si koupila nemovitost, která má dneska hodnotu 5,2 milionu. Takže neberu vůbec nájem, který ti bez problémů pokryl úroky z hypotéky a tak dále. Tak respektive to máš za 220 vloženého vlastního kapitálu. Ty ano. Si koupil si za 1,5, ale vloženého kapitálu si vložil z vlastní kapsy. Takže po nějakých 21 letech mám tady navýšení hodnoty o 5 milionů, která mně patří. Když teď bych to prodal, tak tohle je něco, co bych získal. Já samozřejmě nemám cílem investiční nemovitosti prodávat, takže dál mi ten úvěr se bude doplácet krásně z těch úroků, akorát, že splátka na tehdejší úvěr byla třeba 3-4 tisíce, kdy na počátku to ukouslo z toho nájmu docela kus, ale z dnešního pohledu 3-4 tisíce z nájmu u takového bytu, kde je třeba 14-15, je v podstatě naprosto zanedbatelný. Mm-hmm. Jo. No a teď jsi dostal k tomu nájemnému, jak teda se vyvíjel nájem? Nájem ten se v praxi vyvíjí pomaleji. Tam za těch 21 let máme aktuální hodnotu 185%, ale tady nám to trochu pokleslo, protože poslední dva roky u hodnoty nemovitosti byly extra růstový, tak ale nájem vlivem covidu, toho, jak lidi odjeli z Prahy, turisti přestali využívat Airbnb byty a tak dále, tak ta výše nájemného v průměru poklesla o 15 až 20% během těch dvou let. Takže ještě v roce 2019 jsme měli od roku 2000 zhodnocení asi 194-195%, takže teď jsme trošku na nižší úrovni v průměru, ale to je pořád za 21 let perfektní číslo. A na Prahu, kde je největší konkurence nájemního bydlení, bavíme se, že tady asi 170 tisíc bytů, které se pronajímají, takže třetina z těch 620 tisíc, tak je to něco, co mě dlouhodobě zajišťuje rentabilitu těch nemovitostí. A přesně teď jsme v říjnu 2021, kdy můžeme číst články nemovitosti v Praze už se tolik nevyplácí, kupujte mimo Prahu a tak dále. Ale s tímhle já bych nesouhlasil. Ono se to nemusí
super vyplácet teď v tuhle chvíli, teď, ale já to nekupuju na 2 měsíce, na půl roku. Já tu nemovitost kupuju na 20, 30 let a náš typický investor je někdo, kdo to ani nechce nikdy prodat. Kdo vlastně ty nemovitosti bude držet a když si jich nakoupí třeba 6, tak pak ano, 2 třeba uprodá, aby měl jednorázově hotovost, ale zbytek mu pak budou dávat ty příjmy z pronájmu, v podstatě jeho nekonečnou rentu. Když se podívám ještě zpátky k tomu nájmu a vlastně opravdu super aktuální situaci, my víme teda, píše se to i v médiích už teďka, ale víme to od našeho oddělení, které se stará o podnajímání našich bytů ve správě, že vlastně už se ta situace na tom trhu stabilizuje a už se zase zlepšuje, už jsme zase schopni pronajímat za mírně se zvyšující ceny oproti tomu, co bylo opravdu v té hloubce, když to řeknu, covidového propadu nájemného. Což je, myslím, docela, skvělá zpráva. Docela dlouho, přesně jak říkáš, docela dlouho byl propad a relativně malý zájem. V současné chvíli, konkrétně poslední třeba měsíc a půl, je vidět, že lidi zvýšili aktivitu, pronajímají si podstatně víc bytů a jsou schopní zaplatit o něco víc. Takže některé nemovitosti, které jsme měli pronajatý, tak jsme na nich najednou třeba o 500 korun, o 700 korun výš, než bychom byli třeba ještě před půl rokem nebo před rokem. Nedosahuje to ještě toho předcovidového období, to ještě chvilinku potrvá, ale na druhou stranu je krásně vidět, jak se ten trh začíná osvěžovat, takže se to začne rychle dotahovat. A ono to popravdě ani nikam jinam nemůže moc směrovat, protože tím, jak ceny nemovitostí vyskočily relativně rychle, tak pokud ty budeš člověk, který bude chtít teď jiný byt na jiném místě, lepší, tak to, že by si ho koupila, když meziročně cena nemovitostí vyskočila o 500 000 až 1 000 000, podle typu, tak to si moc lidí nemůže dovolit z té střední třídy. Ono, tuhle věc, jsi mi krásně nahrál, limituje další faktor a to je aktuální situace s úrokovými sazbami a stav hypoték a vlastně to, kdo si ještě teďka může vlastně dovolit takový byt koupit. Přesně tak. Je to pár dnů, co Česká národní banka zvýšila rekordně úrokovou sazbu o 0,75% během jednoho svého sezení, což v poslední době jsme byli zvyklí zvyšování o, řekněme, 0,25%, ale ne 0,75% v jeden moment a minimálně ještě jedno zvýšení do konce roku čekáme. A na to reagovaly hypoteční ústavy. Rekordmanem asi aktuálně je Unicredit, který jednorázově zvýšil svoje sazby až ke 3,5%. To znamená, ještě před 2 měsíci jsme byli schopni půjčovat peníze za částku kolem 2% a teď na 80% hypotéku. A teď jsme v situaci, kdy některé banky zvyšují o 0,25%, ale i klidně o 0,75% až procento v případě tomu Unicreditu. To znamená, že ve chvíli, kdy se nám zvyšují ceny nemovitostí, ale vedle toho se nám i zvyšují úrokové sazby a budu potřebovat větší měsíční splátku, tak ne každý investor do budoucna to bude schopný koupit a hlavně ne každý člověk na vlastní bydlení to bude schopný koupit. Což nám, jako našem teď investorům, nahrává v tom, že bude více lidí chtít pronajímat byt pro vlastní účely a nebudou si ho pořizovat. A to znamená, že nám porostou ceny nájmu. Porostou nám ceny nájmu. Bude větší poptávka. Bude větší poptávka a to je to, co jsme se bavili před chvilkou, že ten dvouletý pokles ve skutečnosti pro nás je opravdu jenom krátkodobá kapka v nějakým dlouhodobým trendu, který je prostě rostoucí. Je to zase takový ten efekt, jak ty to říkáš hezky, že když u nějaké investice dochází k nějakému poklesu a nám tady nedochází k poklesu všude, hodnota nám naopak roste, ale že je potřeba to takzvaně vysedět. Je to přesně tak, je potřeba si počkat a když se na to podívám z pohledu investora jako celku, tak ano, nájmy klesly u běžných panelových bytů v 50-metrové velikosti v ročním příjmu třeba o 18 tisíc, takže 1500 korun měsíčně byl nižší nájemný, takže 18 na tom ztratil, ale současně mi ten byt přines třeba 0,5 nebo 0,75 milionu. Takže to, že mi klesl o 18 tisíc přines pro nájmu, je v podstatě nepodstatný. No a to, že nám vlastně takhle rostou jak
sazby hypoték, tak ceny bytů, tak vlastně dost mění i situaci toho, kdo a jaké byty a kolik si jich může koupit. Je to rozhodně, protože pokud ještě před půl rokem jsme se s daným investorem bavili třeba o 3 bytech, tak se může stát, že ten nárůst cen a současně nárůst úroků na hypotékách může znamenat, že bude mít menší bonitu vůči tomu, co chce koupit, a najednou už dosáhne třeba jenom na 1,5 bytu. A půl bytu si nekoupí, takže v tu chvíli má na 1 byt a ne na 3. Proto každému říkám, kupujte co nejdříve, a i kdybyste koupili o 100-200 tisíc dráž, ale koupíte správný byt, tak je to něco, co vám dlouhodobě přinese efekt. Já se musím kolikrát smát, když třeba před rokem jeden můj dobrý známý a klient nechtěl za jeden byt z principu dát o 100 tisíc víc, protože říkal, že to už je nad úroveň toho, kde je ochotný za to zaplatit. Nakonec to teda zaplatil a po tom roce má na něm výnos 800 tisíc. Jenom na změně hodnoty. Bytu. A tehdy se bál o 100 tisíc, že je to přece hrozně drahý. Takže chvíli mi trvalo, než jsem ho osobně přesvědčil, že to smysl dává. No a takže mluvíme vlastně o tom, že je potřeba obzvlášť teď reagovat velmi rychle na tom trhu. Velmi rychle. My se snažíme obsluhovat ty naše klienty, jak jenom to jde. Samozřejmě omezuje nás trh. Je potřeba si uvědomit, že na trhu v tuhle chvíli je v nabídce něco kolem 3350 bytů tady v Praze. A z toho my jsme schopni vůbec v té první fázi se zaobírat jedním maximálně 2%. To znamená hodně malinkou částí. A to teprve jsou nemovitosti, které nám ten náš systém dál filtruje. Podle lokality, podle parametrů, podle kalkulace a tak dále. Takže z toho nám jich zbyde relativně pár. 10, 20 kusů měsíčně, někdy 30. Ale tohle je něco, co nás omezuje. My nechceme kupovat každý byt. My chceme kupovat byt, který dává smysl. A za ten jsme schopni si klidně připlatit. A to platí jak pro panely, tak pro cihlový byty, tak i pro novostavby. Jo? Byt, který v novostavbě, která je třeba 5 let stará a bude stát 6,5 milionu, tak nám může dávat stejný smysl jako byt v panelu za 4,9. Jo? Není to o tom, že bychom hledali pouze nejlevnější byty, to je potřeba si totiž uvědomit, že hodně investorů neustále má v hlavě zakódováno, já chci koupit to nejlevnější, protože má pocit, že když koupí za super levnou cenu, tak je to přece dobrý vstup té investice a kdo levně koupí, tak v tu chvíli získá přidanou hodnotu, ale ono to tak neplatí. Ve většině případů ta super levná cena je něčím vykoupena. Bude tam pravděpodobně větší rekonstrukce, je to trošku horší lokalita, je tam dál doprava, je tam větší hluk, horší patro, něco. A ve chvíli, kdy je třeba větší rekonstrukce, tak to znamená, že i v současné chvíli ta samotná rekonstrukce bude delší. Můžeme čekat na některé materiály a naprosto se běžně stává, že nám některý dodavatel třeba část kuchyně není schopen dodat, protože to nemá. A my sedíme 2 měsíce a čeká ten náš zemřesení, aby to mohl dodělat. A ten byt se tím pádem nepronajímá a tratíme na to. Takže pak se ve většině případů vyplácí koupit třeba o trošku lepší byt, který bude o 100 tisíc dražší, ale mám ho hned, mám to bez práce, nebo relativně bez práce znamená, že tam nebude velká rekonstrukce, ale jenom řekněme třeba drobné opravy. A můžu okamžitě fungovat. Hlavně obecně o něco dražší byt v praxi často znamená lepší parametry. Ne vždy, ale je to častější, takže je to blíž toho metra s hodnotama, které nás víc zajímají. To znamená, že se pak lépe a kvalitněji pronajímá. Takže já kolikrát cítím od kolegů z vyhledávání ten tlak na to, aby jsme posílali ty nejlevnější byty, ale to není to, co chceme. Jo, pro nás má hodnotu jakýkoliv byt, který dobře vychází. A je jedno, jestli stojí 5 milionů nebo 6,5. Když ten poměr výkon cena je dobrý a splňuje ty naše parametry, tak stejně tak doporučím novou stavbu jako cihlu, jako panel. Jo? Tím, jak vlastně bavili jsme se o tom a řešíme to vlastně každou poradu, ta dostupnost těch bytů a rychlost, jak je potřeba reagovat na tom trhu. My vlastně se posouváme
za tu dobu, kdy vyhledáváme pro majitele, od toho, že kolegové z vyhledávání chodili s majiteli se podívat na ten byt. To už dávno není pravda. Vlastně v tuhle chvíli majitelé dostávali e-mailem nabídku nemovitostí a teď se s některými klienty dostáváme ještě dál v tom zrychlování toho procesu. Představíš nám tuhle novinku, prosím? Přesně tak, protože v tento moment rozhoduje rychlost. A pokud doposavat většinu těch bytů, kteří kolegové mohli posílat našim investorům, řešili formou, odeslali nabídku na byt, kdo se dřív ozve, ten ho má, tak, ale i tohleto už začíná být překonáno. Protože začíná to být pomalé. Začíná to být pomalý. My v tu chvíli totiž potřebujeme víceméně už na té prohlídce vědět, za kolik to chceme koupit a případně kolik můžeme přihodit, kolik si chceme dovolit přihodit a hned to zabukovat, hned to zarezervovat. A proto my pro některý vybraný klienty, určitě to nebude nikdy pro všechny, ale pro klienty, kteří splňují určitý pravidla, to znamená, jsme dopředu na tom domluvení, mají na to dostatečnou rezervu, tak přicházíme s cestou, kdy my už pro tyhle ty klienty danou nemovitost přímo se mi zarezervujeme a přímo jim to vložíme do portfolia. To znamená, klient to dostane jenom jako informaci, ano, máme pro vás byt, který teď kontrolujeme a tak dále, ale už mám zarezervovaný a v podstatě váš první kontakt bude buď při podpisu rezervace nebo u některých klientů až při podpisu kupní smlouvy. To znamená, ten klient, když chce 5, 7, 10 bytů, tak by tou klasickou formou se k tomu dostávala relativně dlouho. Takže my tímhle způsobem jsme schopni mu to naplnit ze všech kategorií těch bytů, ať jsou to novostavby, ať jsou to panely, záleží na tom, jaký máme budget a ten jsme schopni načerpat. A to je cesta, kterou do budoucna budeme víc a víc rozšiřovat, protože jsme schopni pak rychleji reagovat a nakupovat lepší věci. Protože když to neuděláme rychle, tak nám polovina z nich uteče. Mm-hmm. Děkuju moc, Davide. Díky. Dnes jsme si povídali o aktuální situaci na trhu s nemovitostmi, konkrétně investičními nemovitostmi v Praze v říjnu 2021. Povídali jsme si o tom, jaký byl nárůst hodnoty za poslední dobu, jaký byl nárůst z hlediska nájmu, co nám dělají hypoteční sazby úrokové a v neposlední řadě i to, kam jsme posunuli naše služby a jak nově zrychlujeme vyhledávání bytů a nákup bytů do portfolia našich investorů. Pokud vás naše služby zaujaly, neváhejte se nám ozvat, ať už prostřednictvím našich kontaktů, webového formuláře, nebo si rovnou zarezervujete schůzku v našem kalendáři. Děkujeme vám. Naschle. Pokud se zajímáte o investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa zde. A pokud chcete vidět všechny naše videopodcasty, podívejte se tady.